Dámy a pánové, naším dalším hostem je Katarína Knechtová. Katarína Knechtová je zpěvačka, už u nás byla asi před 7 lety nebo kolika, no, že jo? No, asi tak nějako. Dobrý večer. A žijete pořád v Prešově? Ano. Pořád? Mm-hmm. A vy pořád zpíváte a pořád jezdíte a nemáte žádný soukromý život? Mám soukromý život. Mm-hmm. Já o něm nikdy nečet. No, protože, viete, to je tak, že svojho času novinárom, bulvárnym, akýmkoľvek preplácali lístky, aspoň na vlak. A keďže ja bývam v Prešove stále, tak to je trošku drahá cesta. Čiže ja mám kľud. Jo, takhle, že im dřív propláceli to cestovný, teďko už ne. Tam ma nikto nepaparacuje, ja proste som slušný občan, nikoho to nezaujíma. To ja som taký slušný občan a je to všem jedno. Ne, ale tak, no a píšou, co je napadné, ale... Ne, tak ja som si pak říkal, jestli to nepřeháníte, jak si s tým pracovným nasazením, že jo? A tak jak viac menej sú obdobie, keď to naozaj preháňam, je to pravda, lebo som človek, ktorý trpí poruchou pozornosti a... Vy trpíte poruchou pozornosti? No, môže sa stať, že zabudnem v polovice vety, čo som chcela povedať. No na to tady máme Igora. Napríklad teraz. A ten vás poslouchá sústredenie. Čo jo? Cože? No. Takže mám rada rôzne tie hudobné aktivity a niekedy sa stane, že uprostred práce, napríklad nahrávam nejaký album a poviem si, že no teraz by bolo fajn si urobiť dievčenskú kapelu a odídem na dovolenku ešte medzi tým a tam si vymyslím celý ten koncept a vrátim sa domov a už skladám dievčenskú kapelu, už hrám na bicie a proste, no, je trochu chaos. Počkejte, vy tomu říkáte porucha pozornosti? To nie je porucha pozornosti? Ako to, že to zapomenete? Vidíte, a ja som zabudla, že som vlastne pre vás priniesla... No, tak, my tomu říkáme skleróza tady. No, okay, dobre. Snažila ja to som... mám taky trošku. No. Nechcem používať tieto medicínske výrazy. To není medicínske, to je lidový výraz. Takový. Dobre, ne, tak ale... je, stále sa pozeráte, neviem síce kam, ale zrejme... Nesem. Ja to držím CD, ktoré som vám chcela z celého srdca podarovať. Je to v podstate taká moja hudobná cesta, 20 rokov. Katarína Knechtová s malým orchestrom, premeny pre vás. To ste hodná, ďakujú moc krát. Mrzí mne to vaše podezření z toho, kam sa dívam, ale... Ja, tak stále sa tak zvláštne pozriete, tak sklznete očami smerom. Popíšte ten pohľad. To lichotí mi. Trošku mi to aj lichotí, priznám sa. Sa mi páči ten pohľad váš. Má proste pěkný pohľad. A vy na to nejste zvyklá? Vôbec. A na vás kouká niekto asi veľmi jednoduše? A vy pak ste překvapená, že jak si v tom pohledu... Presne tak jednoducho, ako vy pred chvíľou. Jako ja pred chvíľou? Uh-huh. Se sa díval na vás jednoduše pred chvíľou? No ne, tak mě zaujala ta porucha pozornosti. Jak ste to zistila, že ji máte? Jako to vám diagnostikovali, nie? No, napríklad moja manažérka, ktorá tu sedí v prednom rade, tak ona je 100% presvedčená o tom, že ju mám tu. Ale ona, že je presvedčená, ona nie je doktor. Říkaj manažéři každému, koho mají na starosti. Aj váš to hovorí. Můj ne, ten to má zakázaný. Ale porucha pozornosti, jako, tak jste méně soustředěná, no. No, ano, ano. No, jasný, tak to tvůrčí lidi jsou méně soustředěná. Mě Igora teda. No. Ten zase je tak klidnej, že se soustředí. Dost mi to lezie na nervy. Například představte si, že na zdravie. 20 rokov. To bola tá manažerka? Neviem, to bol. Tá má chřipku ako prase. Stejne, ako... Není toho trošku moc s tou prací, když vlastne se nad tím zamyslíte, tolik let zpíváte a tak dále, že taky byste měla mít nějaký svůj soukromý život bohatší, ne? V marci odchádzam do Spojených štátov. A jo, tam odtiaľ... je teď dobrá doba na dovolenou. No, a odtiaľ do Mexika a potom zase späť. Takže celý mesiac budem takto proste si cestovať. A jedete do Spojených štátov, opravdu na dovolenou? Ako? Mm-hmm. Jo. Áno, áno. Nebudem robiť nič, iba proste sa pozerať okolo seba. V Mexiku si ľahnem niekam. Prosím vás. Na pláž.
Kde si tam, jako, a takhle, vyjedete sama? Jedím so sestrou a ještě s jednou dobrou kamarádkou, no. Vyjedete tři děvčata takhle? Mm-hmm. A kde plánujete, že byste si lehli teda? To je také městečko, které se volá Tulum. Jak? Tulum. Tulum? Mhm, přesně tak. Když našpulíte ty ústa, tak to tak přibližně nějak podobně. Tulum? Tulum. Tulum? Tulum. Tulum? Ano. Co se dá v Tulum vidět teda? Jsou tam nádherné památky. Dá se tam potápat v jaskyniach. Potápění mě nezajímá, památky. Co tam je? Já úplně nevím teda to. Jak to? Až tak úplně detailně si to nepamětám. Já si myslela, že by těch věcí tam, jsou tam památky, jaký to nevím. No. Čili mám si vzít ploutve, každopádně. Takže jděte. Že jděte s námi, hej? Klidně vás vezmeme, to by super. Pojďte. Ne, klidně vás vezmeme, mohli, kdybyste to vyhráli v loterii, že s váma pojedu třeba. Víte, máte ubytování zadarmo. Klidně s váma pojedu. Mě to by pro vás byla odměna, kdybych s váma jel. Mě se už o tom nechce rozprávat. No, proto se o tom budeme bavit ještě. Tak moja sestra je například vydatá už, takže... No, to je důvod k tomu, aby jela sama? No a, no právě. Jo, protože už se vdala, tak už může jezdit sama. Aby si oddychla od manžela. Aby si oddychla od manžela. My si totiž stále učíme takovou nějakou periodu, v které se vždy jako snažíme stretnout, keďže ona žije takto daleko. Takže jsme se dohodli na 5 ročnici. To jedete takhle jednou za 5 let a jinak si neodpočnete. Je, jako cestujeme celkom dost. Jo, no ne, myslím pracovně, že... jo, ale jinak. Ne, právě myslím súkromně, jako nie je, no. To, nie je to tak, že teda jsem teraz utopená len v tej práci a že samozřejmě mám aj svůj súkromný život. Jo, to by mě akurát zaujímalo. No. Čo konkrétně by vás zaujímalo? Partnerský vztah. Keby... keby... Jak to tam vypadá? Keby tam... toto, keby tyto veci v mém životě neboli, neboli, tak vlastně asi aj ta tvorba... By nebola. By no, nebola, to já, no. To tak máme všichni, no. A jak to vypadá teda? Dobré. Dobrý, jo. Mm. Vyhliadky jsou celkom dobré. Prosím? Vyhliadky jsou celkom dobré. Vyhliadky, jo. Mm. A jak dlouho to? Jako... No, jak dlouho to vidím? Ne. Jak dlouho už to vypadá, že vyhliadky jsou dobré? Víte čo, já nevím, to je... Já vám to povím upřímně, já... Že už to bude nejlepší. Napalte to prostě rovnou. Pocítíš se, jako si odsadol pro jistotu. Nebo on se probudil na chvíli. A řekněte to upřímně, já to mám taky nejradši. Tak. No, já se pohybujem v mužské společnosti od svých 15 rokov. Hmm, to je strašný. No. To je. Je, no. Takhle. Čiže nějakému mužovi dostat se mně pod kožu a nějakým způsobem tam rezonovat je trošku problém, protože... Prosím vás, a proč by dělal takhle komplikovaný operace? Myslíš tu rezonanci? No ne, tak jako když to takhle nazvete, aby se mi dostal pod kožu a tam rezonoval, tak to vypadá, že můžete chodit s kardiochirurgem akorát, ale... Snad stačí, kdyby se vám někdo líbil, ne? Snažím se o této problematice hovorit co nejinteligentnější. Proč? No, protože jsme v televizi. Nejdřív jste řekla, že budete upřímná, pak jste se rozhodla odbočit do inteligence. Prostě ty muži jsou občas pro mě tak prípustná membrána, že víte, že keď nevidíte zároh, tak je to fajn, ale... Tak podívejte. Ale nejhorší na tom je, že oni už jsou pro mě tím, že jsem s nimi od 15 rokov místami tak čitatelný, že je to pro mě trošku problém. Přás, Kataríno, první řadě bych vyměnil tu metaforiku rezonovat pod kůží membrány a takový... To jako jsou poměrně nesnesitelné příměry pro... vyjádření mužské přítomnosti. Druhá věc je, že vy se přeceňujete asi. Si myslíte, že ty muže znáte, jako když jste s nima tak dlouho? Takhle mluví jenom žena like. Proč se smějete? Igor, já ven! No.
Smál se blbě, ale necháme to být. Ne, to je pravda, Igore, ale... Možno máte pravdu, možno, že to je nějaký posttraumatický šok, který trvá a ještě jsem si to sama za sebou nevyřešila. No to já právě z vás cítím, já jsem si říkal, že vám pomůžu. Že vás vylečím z toho. Vážně? Můžete to urobit hněď? Já to tady dělám celou dobu. No. Celou dobu. No, daří se to. To je v prdeli. Hej, teraz... Obávám se, že jste teraz... kousek od léčení. Vidím na ulicu a poprosím někoho, nech se mě ľahne, že už jsem ready. Ne, tak... Jste zase spadla do záchvatu, ale... Já vám musím říct smutnou věc. Muž není jenom na to, aby si na vás lehnul. To je váš věrný přítel, který vás provází životem. Vaše láska, vaše štěstí. No, léčíme. Léčíme. Na to na mě. Blahodárný vliv. Účinok, ano. To je vaše opora. On vás vede tím životem. Vaše světlo. Fíha. Fíha není dobrá metafora nebo reakce. Rozumíte? Umíte si to představit? Muž může být tohle všechno, co jsem... Jo. Může. Ale musí, co? Bejt to ten pravý. Musí vonět. To jako taky. Ale na druhou stranu může to být taky vonavý blbec a je to k ničemu. Ale ten pravý muž... A to je to, co vy musíte teprve objevit. Myslím si, že z nejhoršího jste venku. Děkujem vám. A těším se na další terapeutické setkání. Děkujem. Katarína Knechtová. Ale Katarína nám potom ještě na konci zaspívá, jak slíbila, že? Dobře, děkuji.